Tak já vás vítám u další hry. Dneska ani nevím, co to je. Už mám sobě flašku vína. Nasrát, stejně to poseru. Tak, vítejte, volové. Milane, neslyšíte nějaký prachy aspoň, nebo ne? Úplný hovno z toho mám. Mě to je úplně uprdele. Já si spíš říkám, že mě to stojí jenom jednu klávesovou zkratku při každém počátku hraní. Tak proč to nedělat? Ty, ale máš z toho jako úplný hovno, nebo úplný hovno, jakože tak málo, že to je hovno? Ne, úplný hovno. Ono máš úplný hovno, dokavať nemáš minimálně 1000 odběratelů za poslední rok. A nebo, ne počkej, 1000 hodin shlídnutí? Já teď nevím. Bych musel hledat, já jsem línej. Anyway, tak já čekám. Mě to nějak nepřeje, ne? Jo, dobrý. Já taky čekám, no. Čeká to strašně na hlas. Mi pak řekněte, co mám dělat teda. Je to celý seklo. Dobrý. Co mám dělat? Vyber si to. Jo, asi. To by je negrdo, jo. Jak se k vám mám připojit, kurva? Tě pozval. Kde? Jo, tady. Tam. Zapojit se do hry. Počkej. Já vůbec nevím. Mně se už něco nahrává. To mi vás pozval, no, ale já už jsem se dávno zajímal. Někdo potřebuje medika a někdo srdce. Já vás nechci zachraňovat, klidně chcípněte. Já vždycky ve všem hru medika nechci, ale. Já mám důstojníka. Jo, tak my vám bude léčitel. Já mám, vole, loading. Nazdík jako specialista by si měl vzít nějaký sentrygun třeba. Ale už mám zbraně vybraný. Já mám sentrynu. To je dobrý, ne? Jo, ty máš sentrynu, dobrý. Tak co mám dělat teda? Já jsem level 1. No, vem si nějakou klasu, prosím. Já. A někdo? Jo, tady. Medíka. Já budu medic, no. Medic. Dane, teď vem teda spíš místo sentryny, když jí vzal ten, tak náboje. Ty vole, ten kurva Dan má vzít náboje. To když říkám Danovi, ať vezme náboje. Jo, dobrý. Jo. Co se to stalo? Dan to zrušil. Máš někoho jiný? Schopíme! Co děláš? Co děláš? Je to nějak nešlo. Co děláš? Už to máš, jo? Jo. Z čeho se to živí tato hra, když je to free to play? To jsou skiny nebo to? Ready! Já myslím, že tam není ani nic na kupování. Co to je? Slovára! Já už mrdě! Jak se to měl vědět asi? On předpokládá, nebo se zeptej. Je tady Freddy Fire? Je. Ano. Co to vládá? Co mám dělat? Technik to musí otevřít. Kde je technik? Já jsem technik. Jsi technik k hovnu, když neumíš odezít dveře. Bacha, tady přijdelo. Je tady vůbec jako nějaký levelovací systém? Jo, já jsem na levelovací systém. Ještě to je jednoduchý. Ale hlavně nechci jít do sebe. Jak se zavírají ty dveře? Já to musím myslím svářet? Kurá, co jsem to udělal? A jak to lost in old flint, ne? Tady drop mag? No tak to je prdeli. Je? To je na hovno, ale to není něco na zemi. Vařečka. Vařečka. To zabaldovaný. Ale. Je to
hodně položivý, ne? Bych takový pesimista. Ne? Nemám. Pozor! Ale ty jsi měl koupit World War Z na Epiku. Mám. Ty máš jo, tak jo. Tohle. Teď byli zadarmo, ne? No, tak to máme tak to máme všichni. Jau, mrde! Teraz si počkat, jak bude to mít dostala na bombáru. To je super chaos. Tady budete? Ale já nemám čím cíletu! Jsem mrtvý. Mě zabili, děkuju. Dík za pokrytí, to. Joint kill. Jo, a ne, aha. Ne, to se jde. No mě tak je jasno. Na mě jich tam naběhlo pět. Jsem přijímá ten to speciální věc. To musím. Dobrý. Pojď. A ne. Jdeme pojď. Pohoda, já mám plný život. Chceš munici? Jo. Aha, dobře. Bude v klidu, ty vole. Počkej, za čím dál víc, čím víc friendly fire dám, tím dostanu víc expu, no tak to jdu do vás. Ne, no pak. Tam máš asi stovku a když dáš friendly fire, tak se ti to z tý stovku odepříká. To je jako kampaň, nebo co je tohle zapíčuje? Kampaň, no, ready. Jo, počkej, já musím kliknout na OK, další a připraven. Do vlastních. Na konci jsem stříhal jak Magor. To vše. Co je hen? Jo, čekat. Anální drop teda. Já nechci náboje, to je šický, já chci ten armor, jsem vodem teď nějaký dobrý. Já si kvůli vám vezmu... Hele, nové, taktická, těžká zbroj. No, to si vezmu, pasivka. To je, kdybyste si vzali radši třeba svářečku, jak to nemusel srát já, vole. Ne. Kurva, ale ready, do piče. Jsem dávno dál? To mi ty nejsiš ready, no. We need to get down to the lower level. Třeba já nevěděl, že se dají položit dvě, sorry. Když na tebe třeba skočí ty. Ale? Nepoužiju. Čím
se dá ten hit, ten item? Mám to dobrý, já to myslím, že tam skončila, ty krávo! Ten chip sam to vytám jako heal. Nemám munici, kde je munica? Jdu, nepřemýšlím tu hlavu. Tam prděli! Že tady musíš zásobky, když to nabiješ. Nabiješ, když nabiješ, tak ztratíš munici. Já vám položím munici. Ale nesmíš nabíjet, že jo, protože chtějš o munici. To zase jde za tím. Ale nemůžu si dát nábou instash spray. Jdeme. Seberte to, já nemůžu, doberte náboje. Řadu. Já to nemůžu sebrat. Ty to prostě řekne, že ne. No protože ty máš tu zbraň s těma strašně nábojema. Pojďte. Kubo. Skoro mrtvej. Já jsem v pohodě. Ale tady je autogun. No prdele, já se neměl nabíjet. Skvělý. Healněte se tady a pak si to vemte zpátky, ty ten. Já nepotřebuji. Tohle strašně připomíná starou hru Abuse. Když jste hráli jako malý. Jo, akorát, že to není pešinovka. No ale je to podobný. Jo, tady... Kudesky podobný styl. Nemáme centry. Jo, počkat, mám vlastně. Tady? No oni tady půjdou všude, takže... Yes! Já jdu sem do rohu. Vidíte se jako ještě skoro. Jo, já to znám. Ty krávo. Doufám, že spíš zeptajme. Budeme co dobu ráka pomalu, jo? Ne. Jo, to nic zeptám. Nalevo! Kurva, já posrané. Nachodil tela. Akorát seru, kluci, co? No. Seru na vás, Redy. Já koukám na statistiky. Já si stále vedu ve střelbě do vlastní. Já mám tu strašně rychle střílící pistolky, takže stačí, abych jenom lehce zmáčknul a... Pěkně naběhne. Už to nejde.
Loading se nějak nedaří. Proč? Konečně. Doufám, že to není jak v GTAčku, když jsem byl v Alt-tabu. No. Tam jsem zjistil, když GTAčku, ne, když jsem hrál nějaký ty multiáky, třeba ty letadla. A byl jsem třeba v Alt-tabu, tak když pak začal loading, tak se to neloadlo nikomu, protože já jsem byl v Alt-tabu, že jo. Takže celý tým 16 lidí prostě čuměl na loading tak dlouho, dokud je to začalo srát, tak odešli ze hry. Já si zkusím vzít Tesla Canon. Vynikající, no. Chci něco jiného, ten rotačák mě nebaví. No rotačák hlavně je blbej na nabíjení, protože musí vzít celou bednu. Jinak to nejde. Jsem pro komnice. A nějak nejdou nápoje. Ready. Situation isn't pretty. This next sector is completely overrun. There's a pipeline that the swarm's using as a superhighway to spread through the colony. You go ahead and find that pipeline and I'll see if we can figure out a way to destroy it. We need to stop these bugs from getting out. To nic nedělá, on je jenom v pomaci. Promiň. Dobrý. Promiň. Jirku jsme potřebovali, asi to nejak skoro na straně. Já jdu. To nevadí. Ty vole! To mě je tady. To mě je teď nejsi, tak se kdyka se to nejsi. Jo, tam je tam ty žít dál. Ne, já jsem to nechtěl položit do půjč, já jsem si měnil zbraně. Ne, ne. Vlastně nedá už se brat, no. Nedá do půjči. Chce kdo munice? Jdeme, jdeme, já ho nechal. Tady šorka nedá hovno. To už je tady dolů, dolů, dolů. Jsou tu dveře. Máš to asi? Ne. A to jak mu teda, jo? To nechce, když to je. Teda chtěj. Au. Ta prokovnice je úplně a hovno. To mi chcí. Posral to, no. Ale já možná bych to nechal. Tak to, že failed! No protože nemáme technika, když jsem ti to říkal, vezmiš, že? Vezmiš si techa, jo, Milane? Já jo. Já budu medic, já mám tu medic. Nesmíš umřít. To je debilní. Mně říkej, že nesmím umřít, vole. No, ti to si právě říkám. Ty neposloucháš vůbec. Neposlouchá? Nikam ne. Ironie, kurva. Šklid! Si chci vybrat klasu. Ale Schwarz má. Aloe Vera King. Schwarz má lepší skoro než ty, to mě. A navíc úplně blbá. Není nic horšího než blbá ženská. Je, ale je. Musíš být negr. Blbá a ošklivá ještě ke všemu. Krása je subjektivní pojem. Kdo je blbá a ošklivá? Ty. Víte, co má ženská v hlavě? Co? Víte, co má ženská v hlavě? Co? Brouka mozkožrouta, víte, co tam dělá? Umírá hladem. Jo. To jsem toho neslyšel. Tak jdeme, jo? Hlade, ty máš co, vole? Počkej, já mám medika furt. Já si vyberu teda technik, jo?
ženská mozkový chůj. Ale kurva, já nechci být negr, vy kreténi. Užel, ale budeš. Nebudu. Jasně, věci, budeš vykrádat ty alieny. Jak má ty dvě pistolky, přesně jak černoch, co by šel vykrást nějakou babku. Vem si je dvakrát. Ale oni jsou dobře. Jenom pistolky. Jo, počkej, já vlastně nechci ten, já nechci tu. To je sráč. To je vindikátor. Jako co tohle to je za rasistický more si vole, že běloch hraje za negra, jako vtf? No. No. Kurva. Jak se mám cítit jako bílý mladý muž, když mám hrát za negra, kurva? Tlačujeme. Počkej, jestli to nějaký černok pustí. You go ahead and find that pipeline and I'll see if we can figure out a way to destroy it. Tak my mu půjdeme víte sami, že máme odpůsobit. Vůbec tě neslyším, sorry. Jsme jen dopředu. Je to dost takhle. Dobrý. Jděte na mě, ne? Já šupu a nemáš mě pantam. Ale to je PPK, je to naše. Jdeme. Já super, jako. A můžeš healovat se tam? Jo, můžu. Au. Sorry. Běžíme dál, do toho bara. Co mám dělat, kurva, aby to... Haxuj. Na žince. Hotovo. Jdeme dál. Tam dál. Dolu. To nejde. Kurva! Tam něco bouklo? A to jenom to mě, to je jedno, ale jde. Kde jí kurva? Fakt ne. Jau! Mějte na mapu. Tabem. Jau! No nahoru. Nahoru. Ten a nahoru. Tak já to tady... Už se obhlad. Jak steklo? Jo, správně, já jsem tam nechal ten adrenalin. Nahoru. Byla to k hovnu, jsem to neměl. Ještě dvakrát. Ještě můžu dvakrát, kvěčkem. Veška, že nemáte riskofry, to by byla prdel ve 4. To byla sranda, jako ve 4 hrát. Ale do toho ten hezký jsi zapředu jenom se zadu, do toho bílý ho nesmí. Proč? Protože jinak ho nezabije. Ale nezabil, jenom mě adrenalin. Kurva já? Jedničku. Jsem mrtvej do píče! Dej kotoul, space! Stejně chcípnu Kuba. Pak ne, dej space. Ať už skočíš. A já už chci, vole, já ho mačkám! Vole, je to zpomalený při tom pětě. Já a ještě tím adrenalinem. To si děláte? Dělej, vole! Ale to nám to přežil. Dáme tu World Wars, teda, když to má i Milan. Má to i Milan? Dobrý, jo?
Tak si to stáhněte, to World War Z, když to já už to asi já se jdu podívat, jestli to mám. Já a končíme tohle, jo? Tak se podívejte, jdem pryč. Tak jo, končíme.